To je... To je z hobbykon! Se někde, co to bylo? To byl granát. Granátový granát, jo! Jiná cíla zná být jednu věc. Lukáš je traprej! To vám řeknu, protože se to píše. Si dá na tyhle. Ježiši, ty vás tu zjedu, zase těším No tak to nevadí, hlavně, že to